Elton Hodinářská byla založena v roce 1949 zde v Novém Městě nad Metují a od té doby se píše tradice výroby náramkových hodinek v Československu, v současné době v České republice. Zaměstnávat zaměstnance ve věku 55+ je pro nás přínosem v tom ohledu, že jsou stabilní, váží si práce, jsou loajální k té práci a vykonávají tu práci zodpovědně a s tou největší péčí. Na práci v Eltonu mě vždycky bavila různorodost práce a možnost setkávat se s množstvím lidí z republiky i z ciziny. Tady se člověk nemůže něco naučit, prostě pokaždý je to něco jiného a další taková věc, malinko prestižní práce, protože Československo bylo 8. stát na světě, který zvládnul sériovou výrobu hodiny, takže dělám v následnické organizaci, která byla ve světové top 10.